Kapitola 0 až 20b, strana 17, cvičení 1. Tuto slovní úlohu už máme vypočítanou, jdeme na tu další. Lenka si půjčila od Karla 4 koruny a od Pavla o 6 korun více. Kolik korun dluží Lenka Pavlovi? Kolik Korun, bluží, lenka celkem? Tak, zase dvě otázky, postupně všechno vyřešíme. Čili, lenka si půjčila od Karla čtyři koruny. Takže od Karla čtyři koruny. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, označíme na osu, zapíšeme. Výborně. A ještě tady máme od Pavla o šest korun více. Takže to jsou ty čtyři. A o jednu více, o dvě více, o tři více, o čtyři opět o šest více. Takže to jsou čtyři plus šest navíc plus 6. 4 plus 6 to rovná se 10. Takže první otázka vyřešená. Kolik korun dluží Lenka Pavlovi? Lenka dluží Pavlovi 10 korun. Ale máme zde ještě druhou otázku. Kolik korun dluží Lenka celkem? Takže se vrátíme ke Karlovi od Karla 4 a od Pavla 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, kolik je to dohromady? Tak: 4 od Karla plus. 10 od Pavla rovná se 14. 11, 12, 13, 14. Ano, mám to tady správně znázorněné. Takže na otázku, kolik korun dluží Lenka celkem? Lenka dluží celkem 14 korun. A máme vypočítanou i druhou náročnou slovní úlohu.